Dlouhé fronty lidí provázely otevření nákupní pasáže Florentinum. První nedočkavci chtěli nejen vidět, jak se prostory bývalého sídla Rudého práva proměnily, ale také využít slevové akce obchodníků. Pasáž je přes 20 obchodů a budou se ještě do léta otvírat další. Pasáž propojuje ulici na Florence a ulici na Poříčí a je součástí nejmodernější a zároveň největší kancelářské budovy v Praze s 50 000 metry čtverečními. Je to tu krásný teda, jako ty podchody a to všechno, já to tady dobře znám, pak jsem tu chodila každý den. Podle mě architektonicky jako dobře řešený. No moc se mi líbí, je to pěkný, jako nemá to chybu. Nákupní pasáž kromě obchodů prezentuje i umělecká díla v galerii. Zajímavým prvkem obchodního centra jsou fontánové hodiny. Zejména to oživuje i ten veřejný prostor Prahy 1. Jedná se zhruba 8 000 metrů veřejných prostorů, jako jsou obchody, pasáž a nahoře piaca, která je osázena zelení, stromy, je tam prostě takový krásný park. Takže myslím si, že Praha 1 tímhle určitě získala. Prosklený komplex Florentinum získal řadu zahraničních ocenění, například za nejlepší budovu, nejlepšího developera, nejlepšího nájemce a nejekologičtější projekt.